Takže dobrý den, já vítám u dalšího videa a tentokrát se mám tě představit novou youtuberku, je to moje velká kamoška a tady ji máme. Teď vám něco ona řekne. Ahoj, já jsem Lukačka, je mi 10 let, chodím do 5. třídy a mám moc ráda zpívání, ráda tancuju a jsem velká kamarádka tady s vámi. Jo, tak teď se slovo vezmu já. Tady moje nejlepší kámoška, vlastně nejlepší kámoška, jenom jsme vám prostě chtěli říct, že to bude nová youtuberka a že bude natáčet další videa. Tady to je její první. A ona bude natáčet a že doufám jenom, že jí budete dávat lajky, odběry a ne dislajky, aby nebyla smutná. Jako mě dáváte. Jo, Kubo, tak. Jo, takže, tak jo. Zatím se mějte, my se další video někdy natočíme. Ano? Takže ahoj. Bye.